Jak jste se dostal na ulici a co by vám pomohlo k návratu do normálního života? Jsem na ulici těch 5 let, je 62, jsem Jarda, Němec. Dostal jsem se na ulici normálně, že prostě jsem byl v nemocnici, omarodil jsem na 2 roky, byl jsem na vozíčku a mezi tím všechno prodali. Možná děti, já nevím. Já jsem se potom nepídil ani. Z ulice už mi nedostane nic. Děti nevím, kde jsou, holka si se odstěhoval na Moravu, kluk nevím, kde je, což se pak nemluvil a tohleto. A moje jako ty cizí děti, co mám s jinýma dědama, ty jsou malí a co jsou větší, tak tím nechci zčát vůbec rodinu.